Ahoj, vítejte u dalšího povídání o případu Gaby Petito. O tématu jsem zpracovala už dvě jiná videa, ve kterých detailně rozebíráme, co všechno se stalo. Doporučuji vám se na tyto dvě videa podívat předtím, než zhlédnete toto video. Jde o to, abyste věděli všechno a aby vám to dávalo smysl. K dispozici teď máme opět velké množství informací a je trochu těžké to poskládat tak nějak po pořadě, aby se v tom člověk vyznal. Začneme tím, že FBI potřebuje nebo potřebovala vzorky Brianova DNA na porovnání. V neděli 26. září policisté znovu navštívili Brianovi rodiče a požádali je o nějaké věci, které by na sobě měly mít Brianovo DNA. Z toho tedy jasně vyplývá, že to DNA potřebují, aby ho porovnali s nějakými vzorky, které někde našli nebo získali. Je možné, že je třeba našli na oblečení Géby Petitou. Mohlo jít například o krev, která nepatřila jí. Dále bych vám chtěla říct o tom, že se v pondělí 27. září konal pohřeb Géby Petitou. A pokračujeme tím, co si mnozí z vás jistě pamatují z předešlého dílu. Bavili jsme se o tom, že 27. srpna národním parkem Grand Teton projížděl manželský pár, kterému se povedlo na kameru zachytit dodávku, ve které Gaby a Brian cestovali. Připomínám, že naposledy se Gaby svým rodičům ozvala 25. srpna a Brian se domů vrátil 1. září sám. Takže ještě jednou, tu dodávku pár natočil 27. srpna 2021. Lidé na internetu toto video rozebrali do detailu a dívali se na něj snímek po snímku a všimli si, že lze na videu vidět to, jak se zadní dveře dodávky zavírají. Připomínám, že si tím manželé, co jeli kolem, všimli, že je na dodávce floridská poznávací značka a proto zastavili a klepali na okna a dveře dodávky, jelikož oni též byli z Floridy a tak chtěli majitele té dodávky pozdravit a popovídat si. Nikdo jim ale neotevřel. Manželé se proto domnívali, že tam majitelé vozu nejsou a jsou nejspíše na procházce v okolí. V dodávce podle nich byla tma a nespozorovali tam žádný pohyb. Jak jsem ale uvedla, na tom videu, které natočili, lze spatřit určitý pohyb a skutečně to vypadá, jako by se zavřeli zadní dveře dodávky. Zde je pro vás ten zpomalený záběr. No a pokud se podíváte sem dolů, můžete si všimnout bod. Jsou to nějaké žabky. Já osobně si myslím, že jde o boty patřící Brianovi, ale nemůžeme vědět, čí jsou. Každopádně, pokud se ty dveře skutečně zavřely a potom ten člověk, co byl uvnitř dodávky, neotevíral, tak jaký k tomu měl důvod? Proč, když slyšel přijíždět auto, proč tak rychle zavřel dveře a nechal před autem i boty? A proč poté neodpovídal, když se na něj klepalo? Je možné, že byl třeba špinavý nebo se ničeho zbavoval. Mnozí se domnívají, že tou dobou už byla Géby mrtvá, protože kdyby nebyla, tak by Géby a Brian ty dveře klidně otevřeli. Vypadá to, jako by se někdo v tu chvíli v dodávce z nějakého důvodu už vloženě schovával. Chci ještě dodat to, že se dost rozmáhají teorie o tom, že jde za oknem dodávky vidět Gébín obličej, Mnozí se domnívají, že v tu chvíli byla v dodávce mrtvá a její obličej jde vyloženě vidět z toho okénka. Připomínám, že to je nesmysl, jelikož ti manželé u dodávky zastavili a dívali se dovnitř, jestli tam někdo není, protože chtěli s vlastníky vozu mluvit. Dozadu té dodávky zepředu vidět není, ale ve předu jistě nikdo nebyl. Toho by si ti manželé všimli. Pokračujme. Ten Pár kolem dodávky projížděl 27. srpna kolem 6. až půl 7. večer. No a teď víme i to, že se toho dne stala i ještě jedna velmi důležitá událost, která se stala asi kolem jedné hodiny odpoledne, tedy pár hodin předtím, než se někdo v té dodávce schovával. V to brzké odpoledne došlo k nepěkné hádce mezi brájenem, Géby a personálem jedné restaurace. Pojďme si o tom říct. Fotografka Nina Angelou nedávno na svém Instagramu zveřejnila video, ve kterém promluvila o svém svědectví. Řekla, že když byli ona a její přítel Matthew England 27. srpna v Jackson Hall, zašli si do jedné mexické restaurace s názvem Mary Piglets, kde se stali svědkem incidentu, do kterého byli zapleteni Gabby a Brian. Ti dva seděli přímo vedle nich, hned za vchodovými dveřmi. Bylo to nejspíš úplně naposledy, co byla Gaby viděna naživu, někdy mezi tou jednou a druhou hodinou odpoledne, abychom byli přesnější. Nina uvedla, že jak ona, tak její přítel viděli, jak se Brian hádá se zaměstnanci restaurace, prvně se servírkami a následně i s manažerem restaurace. Neví kvůli čemu přesně to bylo, ale vypadalo to, jako kdyby byli z restaurace vyhozeni, jako kdyby uh, byli Brian a Gaby z restaurace vyhozeni. Brian prý působil velice agresivně. Gaby jen stála venku na chodníku, brečela a vypadala velmi rozrušeně. Nina uvedla, že Brian během asi pěti minut čtyřikrát vyběhl ven z restaurace a zase se vrátil zpátky dovnitř křičet na zaměstnance. Jednou se s Brianem do restaurace vrátila i Gaby, která ale nekřičela a vypadala spíše, jako by se zaměstnancům s pláčem omlouvala a snažila se Briana přesvědčit, aby toho už konečně nechal a odešel. To se jí ale nepovedlo. V jednu chvíli si totiž Nina a její přítel mysleli, že Brian z Gaby odešli už na dobro, ale přibližně za 10 minut se Brian opět vrátil a znovu se pustil do hádky s personálem restaurace. Nina údajně neslyšela ani jednu větu. Nedokázala vyvodit, oč jde, ale šlo vidět, že je Brian velice naštvaný. A na zaměstnance vyloženě křičel a nechtěl jim ustoupit. Gaby prý vypadala podobně jako na záznamu z 12. srpna. Byla rozrušená, ubrečená a vypadalo, že se cítí kvůli té situaci, ve které byla velice trapně. Nina uvedla, že se o případ zajímá, ale nedošlo jí, že se v té restauraci hádali Gaby a Brian. Prý to docvaklo až jejímu přítelovi, který ji pořád říkal, že má pocit, že Briana od někud zná. Policisté už o tomto svědectví ví a mluvili i s personálem restaurace, takže už um, se jistě ví i důvod té hádky, nebo tedy vyšetřovatelé to ví, my ne. Nina byla šokovaná tím, kolik nenávistných zpráv po zveřejnění svého svědectví dostala. Lidé jí psali například to, že si určitě jen vymýšlí, aby na sebe upozornila. A někteří jí zase nadávali za to, že to neřekla dřív. Ale jak jsem již uvedla, ona ani její přítel si to prostě dříve neuvědomili. Majitelé restaurace Mary Piglets na svém Instagramu tuto verzi příběhu potvrdili a uvedli, že už mluvili i s FBI. No a když už jsme u toho 27. srpna, tak chci jen pro úplnost dodat, že v ten den matka G by obdržela tu divnou SMSku ohledně dědečka, ohledně Stena. Takže je možné, že to už skutečně psal Brian. O této sms byla řeč ve druhém videu, které jsem o tomto případu natočila, takže pokud nevíte, o čem jde, odkaz na to video najdete v popisku. Pojďme se teď trošku pobavit o Brianově chování. Na tom videu z 12. srpna, kdy jeho a by zastavili policisté, by jeden netušil, že je Brian schopen křičet na zaměstnance restaurace. Ale on byl podle všeho opravdu agresivní a navíc i dost žárlivý. Promluvila totiž Gabby na nejlepší kamarádka Rose Davis a trochu popsala vztah mezi Gabby a Brianem. Podle ní měl Brian dvě tváře. Na jednu stranu byl velice charismatický, milující a příkladem jeho pěkného chování může být například to, že skoro každé ráno pro Gaby chystal snídani. Rose uvedla, že ví, že Gaby Briana milovala a z toho, co ví, by řekla, že i Brian miloval ji. Na druhou stranu byl prý Brian ale hodně žárlivý a když nechtěl, aby Gaby něco udělala nebo někam šla, zařídil, aby to bylo podle něj. Ne za pomocí násilí, ale prostě udělal všechno proto, aby se našel důvod, proč Gaby nemůže udělat to, co by se mu nezamlouvalo. Když Rose viděla ten záznam z policejní kamery z incidentu z 12. srpna, rozrušilo ji to, ale nechala se slyšet, že ji to nepřekvapilo. Takové hádky se prý mezi Brianem a Gaby dělí často. Rose ale podotkla, že Gaby byla člověk, se kterým se dalo lehce vycházet. A že bylo zapotřebí hodně, abyste ji dostali do takového stavu, v jakém byla na policejních záběrech. Gaby a Rose se seznámili asi před dvěma lety, když Rose od Gaby obdržela zprávu na aplikaci s názvem Bumble for Friends. To je taková aplikace, na které se lidé seznamují. Není to úplně seznamka, jelikož se tam dá například i rozjet biznis, nebo se tam můžete s někým zpřátelit ale dá se to využít samozřejmě i jako seznamka. G to tak ale nebrala a hledala tam jen přátele. A při jednoho dne napsala Rose, jestli se s ní nechce skamarádit. No a od té doby spolu ty dvě začaly skoro každý den chodit ven a často natáčely různá videa na TikTok, povídali si a tak dále. Briana Rose poznala, když se s Géby sešla asi po druhé nebo po třetí. Prý zašli ke Gaby domů a byl tam i Brian. A když Gaby měla nějaký problém ve vztahu, přišla za Rose a povídali si o tom. Rose uvedla, že během jednoho roku se to stalo přibližně sedmkrát až desetkrát. Jednou se například stalo to, že když měli jít Rose a Gaby tancovat do baru, tak Gaby po cestě k Rose zjistila, že jí chybí občanka, prostě ID. Proto Gaby zavolala Brianovi, a prý se ohledně toho hodně pohádali. Brian totiž nechtěl, aby Gaby někam šla a taky tu občanku nebo to IT schoval. Mimochodem uh, tam, kam ty dvě plánovali jít, se bez občanky nedostanete a tak tam toho dne Gaby jít nemohla. Nakonec ty dvě zůstaly u Rose a Gaby se jí tam vyplakala. Podle Rose byly hádky čím dál častější a vše, co Gaby udělala, bylo pro Briana špatně. Rozpovídala se i o tom, že to lze vyvodit i z toho videa z 12. srpna, na kterém je jasně vidět, že Brian Gaby nepodporoval v založení jejího blogu. A o tom jsme si řekli v první části tohoto příběhu. Všichni víme, že se teď Brian hledá hlavně v přírodní rezervaci Carlton na Floridě. Doteď se všude psalo, že se tam začalo pátrat hlavně po tom, co tam jeho rodiče našli jeho auto, ale známý lovec lidí, takzvaný Bounty Hunter, Zdělil, že tam policie začala pátrat hlavně kvůli fotce pořízené z fotopasti. Na fotce měl být člověk podobný Brianovi, o tom si povíme ale trošku později. Při pátrání byla použitá veškerá technika, psy, eh, drony s termovizí, vrtulníky a tak dále. Expert na přežití Mark Burrow uvedl, že pokud je Brian v rezervaci Carlton, tak prochází peklem. Všude jsou tam totiž aligátoři, medvědi, hina hmyzu, který vás žere, různé druhy jedovatých hadů, jsou tam kojoti, rysy, panteři a tak dále. Všude je tam prý mokro, je to místo plné bažin a v této době tam není skoro nic poživatelného k snědku, skoro nic už tam neroste a není tam žádná pitná voda. Dále Mark uvedl, že pokud tam Brian stále je, šance, že ho někdo najde živého, je mizivá. Mark učí lidi, jak přežít v divočině pouze s nožem a celý život se o toto téma zajímá. Moc dobře tedy ví o veškerých nebezpečích a nástrahách, která by na takovém místě číhaly. Lidé prý dělají z aligátorů a hadů tu největší hrozbu, ale tou největší hrozbou je podle něj dehydratace, i kdyby byl Brian schopen zapálit oheň a začít vařit vodu. Nedávné deště, které v lokalitě panovaly, by způsobily, že bude pitná voda plná tří slovin z listí. Tří slovina se vyskytuje v kořenech dřevě a kůře rostlin a vysoká koncentrace této látky by mohla být pro člověka velice škodlivá, jelikož může způsobit průjmy, což pro už tak dehydratovaného člověka není vůbec dobré. Mark se také rozpovídal o nebezpečí, které tam hrozí ze strany zvířat. Medvědi a panteři nejspíš po člověku nepůjdou, ale pokud je Brian zraněný nebo vyčerpaný, kojoti nebo rysové by ho klidně sežrali. No a pokud by Briana dostal aligátor, nejspíš by z něj nic nezbylo. Dále jsou v rezervaci Carlton nejméně čtyři různé druhy jedovatých hadů, z nichž asi nejnebezpečnější je ploskolebec vodní. Dále zde žije chřestýšek zakrslý, chřestýš západní a korálovec. Pojďme si teď říct i o tom lovci lidí. Do pátrání se zapojil i Dwayne, Dog the Bounty Hunter Chapman. Dwayne uvedl, že ho prosili členové rodiny Petitou a fanoušci na sociálních sítích, aby Briana našel. No a jelikož byl Chapman zrovna na Floridě, kde se svou novomanželkou trávil líbánky, Rozhodl se případ vzít. Když Chapman přijel k domu Brianových rodičů, aby se zeptal na pár otázek, nikdo mu neotvíral dveře a Brianova matka na něj dokonce zavolala policii. A to mnohým přijde docela divné, protože pokud by skutečně chtěla najít svého syna a bála by se o něj, neodmítla by přece jakoukoliv pomoc. Takže si asi můžeme udělat obrázek o tom, jak moc ho jeho rodiče chtějí najít. Chapman má vlastní telefonní linku, díky které podle svých slov obdržel už přes tisíc typů. A poslední dva dny ty typy jeho tým zkoumá. Chapman je mimochodem velice známý a má vlastní reality show. Řekl i to, že během 48 hodin bude vědět, kde začít hledat. A tuto informaci zveřejnil 27. září. A teď už nějakou tu větší stopu má. A o tom si řekneme za chvíli. Každopádně teď se pojďme věnovat tomu, že čepmenovi přišlo velké množství typů ohledně jedné stezky. Měl by prý zkusit proskoumat apalačskou stezku, která leží na východě Spojených států v apalačských horách. Délka trasy je zhruba 3500 kilometrů. A je to nejoblíbenější dálková trasa ve Spojených státech amerických. Chapman tvrdí, že tomu, že se tam Brian teď nachází, nasvědčuje i to, že už tam v minulosti nějaký ten čas strávil. Prý tam strávil několik měsíců úplně sám. No a jelikož je Brian takový ten venkovní typ člověka, dávalo by to největší smysl, že se bude nacházet někde venku, že bude kempovat. Chapman uvedl, že podle jeho úsudku Brian není žádným zkušeným kriminálníkem v tom stylu, že by byl někde ve městě, kde by kradl v obchodech, bydlel v levných motelech nebo okrádal lidi, ale že to je mladý muž, který udělá to, co musí, aby se skryl, ale pravděpodobně se neuchýlí k trestné činnosti a bude se skrývat tam, kde se cítí nejlépe a kde to zná, což je Někde venku v horách a podobně. Nejspíše na Apalačské stezce. Chapman pochybuje o tom, že se Brian nachází nebo že se nacházel v rezervaci Carlton, kde po něm právě teď pátrá policie. Chapman uvedl, že tam vyšetřovatelé pátrají hlavně kvůli té fotce z Fotopasti. On sám a také jeho lidé ale nevěří, že je na fotce Brian. Fotka Prý navíc nemá příliš dobrou kvalitu a moc z ní nevyvodíte. Policisté tu oblast ale musí prohledat, jelikož jde o stopu, kterou nelze jen tak přejít a nezabývat se jí. Avšak podle Chapmana uh, by se tam Brian už našel, pokud by tam byl. A to hlavně kvůli tomu, že se při pátrání využívají drony s termovizí, před kterými se tam Brian nemůže schovat. Ovšem, pokud je naživu, pochopitelně. Pokud ho sežrali žrali aligátoři, tak to je o ničem jiném. Chapmanova dcera zemřela při autonehodě ve stejném věku jako Géby a uvedl, že to byla ta nejhorší věc, která se mu v životě stala. A nejde mu ani tak o nějaké zadosti učinění. Nechce Briana chytit jen kvůli tomu, jelikož spravedlnosti se asi nikdy nedosáhne. Nic Géby nevrátí její život, ale jde hlavně o to, aby Brian neublížil někomu dalšímu, tedy pokud Géby skutečně ublížil on. Chapman se nechal slyšet, že by Briana rád chytil ještě předtím, než mu bude 24 let, než bude Brianovi 24 let, což bude 18. listopadu 2021. Doufejme tedy, že se mu to povede. Dále tento muž uvedl, že pochybuje o tom, že se Brian schovává v Mexiku, protože tam to vůbec nezná, je bílý, má bílou pleť a nemluví španělsky a pokud by se tam schovával, byl by moc nápadný. A tudíž by bylo jen otázkou času, kdy na něj narazí nějaký kartel, který ho zadrží a předá díky odměně, která je za Briana vypsaná. Každopádně na internetu se objevila fotka muže připomínajícího Briana Laundry. Fotka byla pořízená v nějaké restauraci právě v Mexiku. Fotku vyfotil a zveřejnil muž, který žije v Kodani, ale momentálně se nachází v Mexiku. Fotografie muže sedícího v restauraci se okamžitě stala virální a mnoho lidí zastává názor, že ze všech podobných fotek, které na internetu kolují, je tahle asi nejvíce podobná Brianovi. Posuďte sami. Chci ještě dodat, že Chapman upřesnil, že pokud je Brian v Mexiku, může ho najít i tam, prý tam má kontakty. Ale opravdu je podle něj logičtější, že Brian bude někde v přírodě, někde, kde to zná. Někteří tvrdí, že Brian mohl doopravdy nakrátko jít do rezervace Carlton, ale jen proto, aby tam policie začala hledat a on se hned potom vydal jinam. Některé zdroje tvrdí, že využil chaosu na jižní hranici a uprchl do Mexika, jak již bylo řečeno. Někteří si však myslí, že je v Portoriku, no a jiní se domnívají, že může být naprosto kdekoliv. Pat Diaz, vyšetřovatel vražd, který pracoval se státními a federálními vyšetřovateli na různých případech zmizelých osob a který je momentálně v důchodu uvedl, že si nemyslí, že by se Brian pokusil o sebevraždu. Dále uvedl, že to prohledávání bažin v rezervaci Carlton jak si nutí lidi k tomu, aby si mysleli, že je Brian skutečně někde tam. A potom směřují svoji pozornost pouze na tuto oblast, a nedávají pozor na to, co se děje kolem nich. A přitom to je přitom nejdůležitější. Je nutné, aby si lidé všímali svého okolí a nakonec se najde někdo, kdo uvidí něco, co policii poskytne nějakou stopu. Například tak jako ti lidé, kteří si na svém videu všimli té dodávky. Diaz dále uvedl, že se domnívá, že se Brian mohl vydat směrem na západ, protože rezervace Carlton je příliš nehostinná a Brian pravděpodobně nemá dostatek peněz na to, aby uplatil policii v zahraničí. Diaz řekl, Brian nepůjde do Mexika, protože je tam hodně Američanů, kteří by ho poznali. Nemyslím si, že by utekl na Kostariku, protože tam přežijete jedině, pokud máte hodně peněz, jinak vás vydají. Konec citace. Teď se pojďme věnovat té větší stopě, na kterou narazil lovec lidí Duane Chapman. Ta stopa souvisí s tím, co nedávno vypověděli sousedé Londřijových, kteří uvedli, že viděli, že se krátce po Brianově návratu na Floridu rodina vydala kempovat. Sousedé tak usoudili, jelikož rodinu viděli odjíždět autem, za kterým táhli malý obytný přívěs. Jde o to, co můžete vidět právě teď na obrázku. Na fotce je k vidění přímo příjezdová cesta Londřijových a na ní se ten přívěs nachází. Jde o malý přívěs, který se umístí na vrch toho červeného pickupu. V době, kdy Londřijovi na ten výlet vyrazili, se ještě případ neřešil a tak si o tom sousedé nic moc nemysleli. Pozastavili se však nad faktem, že celá rodina vyrazila kempovat s tak malým přívěsem. A jak jsem řekla, tato informace souvisí s velkou stopou, na kterou přišel Chapman. Uvedl, že do dvou dnů bude vědět, kde začít hledat a zjistil to. Podle něj se Brian spolu s jeho rodiči v určitou dobu nacházeli v kempu v parku Fort de Rodiče prý park navštívili dokonce dvakrát. Poprvé to bylo od 1. do 3. září a po druhé přijeli i s Brianem 6. září a odjeli sami 8. září. Chapman nespecifikoval, jestli Brian s rodiči do parku přijel i 1. září, ale předpokládám, že ne. Řekl, že rodiče tam byli dvakrát, ale o Brianovi to neřekl. Pojďme si to říct ještě jednou. Brian společně s rodiči do kempu přijel 6. září 2021. Je to potvrzené, je to prý na kamerách. A všichni se zaregistrovali. 8. září však z parku odjeli pouze Brianovi rodiče. A víme, že odjeli i s tím přívěsem, takže to není tak, že by mu ho tam nechali. Nutí mě to se zamyslet nad tím, jestli Brian náhodou není na útěku už od 8. září 2021. Víme, že ho policisté toho 11. září přijeli vyslechnout po tom, co na matka zavolala na policii a ohlásila zmizení své dcery. A víme, že policistům otevřeli jen Brianovi rodiče s tím, že s nimi Brian nechce mluvit. Policisté tedy Briana neviděli a je možné, že doma vůbec nebyl. Um, je to však jen spekulace, jenom moje spekulace je možné, že se poté domů vrátil a že tam tou dobou už byl. Jde hlavně o to, že víme, kde se Brian v určitou dobu nacházel a pravděpodobně tam Chapman začne pátrat. Další věcí, která mě zaujala je komentář, který se objevil pod jedním z Brianových příspěvků na Instagramu. Vůbec nevím, jestli se tomu dá věřit a jestli je to pravda, ale je to něco, co mě zaujalo. Jeho údajná bývalá přítelkyně tam napsala následující. Můžeš smazat můj komentář, jestli budeš chtít, ale nemůžeš smazat část života, kterou jsme spolu prožili. Vždycky, i když jsme spolu chodili, jsem věděla, že jsi narcista a tyran. Zasloužíš si všechno to, co se na tebe teď sype. Doufám, že nezvolíš tu jednodušší cestu ven. Brájené, vydej se policii a udělej správnou věc. Její rodina si zaslouží klid. Konec citace. Jak říkám, vůbec nevím, jestli je tento komentář doopravdy od Brianovy bývalé přítelkyně. V podstatě nikde jsem o tom nic blížšího nezjistila, ale pokud je to pravda, je to velice zajímavé. Další zajímavou a poněkud více podloženou novinkou je to, že si Brian nejspíše uložil několik eh, velice zajímavých obrázků na svůj Pinterest. Účet má název B Laundry 1197 a není potvrzené, že jde skutečně o Brianův účet, ale nachází se tam složka s názvem Bizarre Design, kterou ten účet sdílí s Gaby Petitou. A pokud si pamatujete, tak Brianův Instagramový účet nese název Bizarre Design. No a v této složce jsou fotky oblečení a roušek. A nachází se tam fotky, na kterých je vloženě Gaby a má ty roušky na sobě. Další složka nese název Life Goals, kterou vlastník účtu sdílí jak s Gaby, tak s Robertou Laundry, tedy Brianovou matkou, takže se dá předpokládat, že účet skutečně spravoval sám Brian. No a pojďme si ukázat některé možná děsivé fotky, které sdílel několik týdnů před tím, než se Gaby začala pohřešovat. Například zde stojí. Nesnaž nebo nesnažte se mě najít. Konečně jsem se vymanil z hrozných spárů mých pánů. Ostatním říkám, přidejte se ke mně, kousněte ruku, která vás krmí. Ať žije svoboda. Konec citace. Ten obrázek je údajně vytvořený z originálu, který byl viděný v Oregonu v roce 2006 na letáku, na kterém se psalo o zmizelém psovi. Oregon je také město, kam měli Brian a Gaby namířeno oslavit Halloween. Podle některých jde o velice zajímavou náhodu. No a na dalším obrázku můžete vidět různé postavičky z filmu z roku 1933. Jde o film s názvem Berry Boop Snow White, tedy v překladu Berry Boop Sněhurka. No a na obrázku můžete vidět ty postavičky, okolo kterých je napsáno Nikdy nenajde tak hodného sladkého muže, jaký jsem já. Uh, nech ji jít, nechý jít, ji žehnej, kdekoliv je. No a přímo uprostřed tohoto obrázku je náhrobek s nápisem My Baby, tedy moje baby ve smyslu moje láska. Chápeme se. A tento obrázek je podle mě asi ten nejděsivější. No a na dalším obrázku můžeme vidět citát z filmu Fight Club, tedy klub rváčů. Brian byl očividně velkým fanouškem filmu, jelikož podobný, ale delší citát si dal i na svůj Instagram k této fotce, kde stojí: Až po pohromě můžeme být vzkříšeni. Teprve potom, co ztratíš všechno, jsi svobodný dělat cokoliv. Nic není stále, vše se vyvíjí, všechno se rozpadá. Konec citace. Přijde mi to velice zajímavé, protože Fight Club je vlastně film o někom, kdo trpí poruchou osobnosti a je zajímavé zamyslet se nad tím, jestli se třeba Brian v tom filmu nějak nezhlédl. Určitě mi napište váš vlastní názor. Podle mě z toho, co víme, klidně může být možné, že se Gaby a Brian toho 27. srpna v té restauraci pohádali a odjeli. A Gaby poté Brianovi mohla říct, že už s ním nechce být a že se s ním chce rozejít. Jelikož víme, že ta policistka, která byla na místě incidentu toho 12. srpna později uvedla, že s Géby mluvila o samotě mimo kamery a snažila se ji donutit přemýšlet nad tím, zda by neměla ten vztah s Brianem trochu přehodnotit. Gébína matka uvedla, že jí Géby 25. srpna řekla, že si tím vztahem není jistá, takže to, co se stalo toho 27. srpna v restauraci pro Géby mohla být jakási poslední kapka a je možné, že chtěla vztah ukončit. To se však žádlivému a tou dobou nejspíše rozzuřenému brainovi nelíbilo a došlo k něčemu, čehož důsledkem byla Gabby na smrt. To je taková moje počáteční teorie z toho, co prozatím víme. Je mi jasné, že si to určitě myslí více lidí, nejen já. Určitě mi dejte vědět, co si o tom myslíte vy. No a zde ukončíme třetí video o tomto případu a nebojte, pokud se dozvíme něco nového, opět vydám video. Pokud se vám moje práce líbí, budu moc ráda, pokud videu dáte like, budete odebírat můj kanál a zapnete si upozornění na nová videa kliknutím na ikonku zvonku hned vedle tlačítka odebírat. Pokud se chcete dozvědět více informací o mé tvorbě, například pokud chcete s předstihem znát témata dalších krimi příběhů, můžete mě sledovat na Instagramu, profil nese název krimi.příběhy. Na závěr bych tak jako vždy chtěla moc poděkovat všem, kteří mi zakoupili kafíčko na stránce Buy Me Coffee a děkuji i mým patronům, jejíž jména právě teď běží na obrazovce. Jí jmenovitě bych chtěla poděkovat patronům, kterými jsou Sage, Petra, Denisa, Krátká startka, Kateřina, Natalí, Halina, Evžénie, Aťka, Markéta, Zuska, Kuba, Andrea, Martin, Diana, Antonie, Jana, Dagmara, Kachnička, Jitka, Kate von Hell, Kateřina, Mirka, Michaela, Anička a Lukáš. Všem vám moc-moc děkuji za zhlédnutí a komentáře a uvidíme se zase příště.